Vím, že jsem Marty, já jsem dalšího videa a tentokrát takový krátký video. Tohle video je jenom o omluvě, když to aktuálně řeknu. Dlouho už nebylo video, já jsem si toho samozřejmě vědom. A taky tohle je poprvé, co mě vlastně vidíte na kameře, že ahoj lidi. Ale každopádně to proto, že mi skončil mikrák. Pokud neznáte můj mikrák, tak jsem měl tenhle. Upřímně řečeno, byl jsem s tím vážně spokojený, jako je to Genius? Gambir. Gambir, wow. Vůbec to značko neznám, ale byl dobrý, byl jsem s ním celkem spokojený na to, jak byl levnej, asi 120 Kč. Každopádně teďka mi přišly nové věci, protože mi to skončilo. Nečekajte nic hustýho, protože prostě nejsem bohatý, že jo. Mám pak jako moje příjmy jsou vážně celkem malý, takže to není super, ale já jsem s tím, já jsem nadšený. A jdeme to otevřít, ne? Jdeme na to! Teďka jsem u mě v pokoji, teď vám to moc ukazovat nebudu, protože to není ani hezký, nebo... No prostě to je jedno a stejně, tady strašně malý je tak. Jo a strašně moc špinavý, nebo špinavý ne? Prostě pardon, to znáte. Takže došlo mi tohle, jak si můžete všimnout, je to od toho odporného mimozemštěna, co asi nejste. No, takže je to, pardon za střih. Každopádně já se vím, že jsem k někdo přišel. Je to od Alzy, já vím, ale já jsem s tím vždycky spokojený, takže jdeme na to. Zaplatil jsem to PayPalem, kdyby vás to zajímalo. Asi ne, že jo? Takže já to rozhříznu. Aha. Taky zvláštní balíčky. No je to teda tvrdý. Jo. Ale jde to. Mohli jsem krát spíš takový ty. Mohli jsem krát spíš takovou tu puf, jak se to jmenuje. Bublinkovou folii, tak. To bylo super. Takže prvně tady máme teda mikrofon. No trochu menší než jsem čekal, ale dobrý. Ten podstavec bude větší. Takže tady ho můžete vidět. To je on. Je to Trust Elvi, jak se to jmenuje, nevím teďka. No, klasický jack. Tohle se dá naklápit, jasně. Je tady tlačítko mute. Což je super, jo, tady na vrchu to je. No já to rozdělám rovnou, co bych se s tím str... Teď víte. Tady už máme ten samotný mikrofon. Tady je to francouzsky, high performance, vintage style desktop, mikrofon on stand, bla bla bla. Francouzsky, micro vintage, du bureau sur pied, de, to bude svázaný, de qualité audio. Že jsem čínsky fakt neumím a dalšíma jazykama taky ne. Tak to dostaneme z tohohle. Tak a už tady máme teda mikrofon. Dobře, tady je tlačítko. Super. Drátek. Takový drátek, to vypadá jako šňůrka. Hezky. To je hezký. To je hezké, ano. A tady to teďka nějak sundáme. Takhle. Aha. A tady v tom už je nějaká šňůrka ještě. A i s nějakým nepotřebným návodem. Tohle je hezký. To se dá napojit dokonce na dvoje sluchátka. Tohle teda můžeme dát do mobilu, třeba dát na ty dvě sluchátka, což je boží. A nebo to prostě napojíme do tohohle, ne, do jednoho z toho. A můžeme to dát do počítače ještě do sluchátek třeba. To je jedno super. Taky návody. A samotný mikrofon, tady stojí. To je menší, než jsem to čekal, jsem to nekonal, ale dobrý. To je všechno. A podíváme se ještě na další věc, kterou jsem si objednal. A to jsou sluchátka. Je Canon sluchátka, stereo headphones, dobrá kvalita, prý bla bla bla. Žádný blížší informace. Tady, stylová záušní sluchátka v jeansovém designu.
To je strašně moc informací, super. Jo, tady to je. Až 20 kHz. Jo, to je hezký jako nový, jo, vidím. Aha, to by hodně polohovatelný. Aha. Ježiš, to je až moc polohovatelný. No. Jo, nahlu dobrý, jsem spokojený. A to právě teďka můžeme dát tady ten mikrofon, do toho zapojit, vám to klidně ukážu, což bude super. Zapojíme do jednoho. Tohle půjde do počítače, že jo? A do tohohle dáme sluchátka. Takže nemusím mít vlastně díky tomu sluchátka ani v komplu a rovnou si můžu slyšet a zároveň to bude v komplu. Super. Takže jim z tohohle videa. Já se s váma loučím. A nezbývá mi než říct, slunečko dělá. Pa, pa.